Dobrý den, ahoj. Ráda bych vám představila knihu Menopauza, brána ke skutečné síle. Ale nejprv kratince sebe, protože jsem autorkou textu, ilustrací i obrazů, které v knize najdete. Jmenuji se Martina Slabá a jsem mandala art malířka, lektorka a průvodkyně k rytmu přírody a cyklickému vnímání času a k rozproudění tvořivé síly, jedinečných darů a talentů ženy v kontextu každodenního života, v kontextu toho všeho, co život přináší. Přes 30 let se věnuji rozvíjení a rozkvétání ženství a vztahů mezi ženami a muži, založenými na hloubce, plnosti, živosti a vzájemné úctě. Jsem taky autorka oblíbených mandala karet Žena s knížkou a mnoha mandal. Provázím prožitkovými workshopy. Na začátku se vám musím přiznat, že knihu o zrání ženy a o menopauze jsem vůbec neměla v plánu psát. Tím, jak od dětství miluju cykly a proměny přírody, ale úplně celý cyklus, tak mi i stárnutí připadalo jako přirozený proces. Od malinka jsem viděla babičky, tety, viděla jsem je i v pozdějším věku, kdy možná měli vrásky, víc vrásek, taky jim možná přibylo nějaké to kilo, ale mně stejně vždycky přišly krásné. A připadalo mi, jakoby v jejich tvářích i v jejich očích byl zapsaný celý život. I ty nelehké podmínky, kterými prošly a přesto to, že to zvládli. Na druhé straně jsem viděla dcery, jak dospívají, jak odcházejí do svých životů a žijí své životy. A já sama v proudu mezi tím na cestě z jedné strany na druhou a připadalo mi to přirozené a cítila jsem jenom vděčnost za to, že to můžu zažívat. Uvědomovala jsem si, jak se všechny proměňujeme, jak ten život před nás staví různé výzvy, různé události, různé okolnosti proměňující se a my jdeme dál a učíme se. Jenže potom se to stalo. Když mi bylo 50, asi 50, tak mě doběhl hormonální vír menopauzy. Úplně mě spláchl. Ztratila jsem se sama sobě a to takže úplně. Cítila jsem v sobě oceán rozbouřených pocitů a emocí, nejistotu, zmatek, vztek a strach. Ten vnitřní kompas, který předtím tak krásně ukazoval cestu, i když jsem procházela mnoha výzvami, se utopil někde v hlubinách. A já jsem si připadala jako velryba, přilepená bez možnosti pohybu na dně. Měla jsem pocit, že nemůžu dýchat. Zmatek. Napadaly mě otázky jako kudy dál, jak dál, co mám teď dělat, co je teď to důležité a je tu pro mě vůbec ještě nějaká cesta? Připadala jsem si vyhořelá, spotřebovaná, rozbředlá, tlustá, ztracená a nepřitažlivá. Začala jsem o sobě naplno pochybovat i jako o ženě a taky o ženě partnerce svého muže, s kterým jsme v té době žili spolu už hezky přes 20 let. Ztrácela jsem půdu pod nohama a byla pohlcená jedním velkým nevím. Nějakou dobu jsem se trvala v tom stavu a fakt jsem nevěděla, co dál. A pak jsem si uvědomila, že je potřeba jít ještě hlouběji do nitra, hlouběji do moudrosti svého těla, do dávné moudrosti a do propojení s rytmem přírody, do hlubších vrstev sebe sama. A tou dobou se to stalo. Zaslechla jsem vnitřní hlas, který říká: prozkoumej to a napiš knihu. A druhý, který mu ale hned rychle odpověděl: ne, nic takového, žádnou knihu nepiš. Vždyť si sotva dopsala knihu ke kartám žena a kreslila si je 10 let. Víš, jaký to byl mazec, co pak si to nepamatuješ? A zase chvíli ticho, chvíli klid a zase: prozkoumej to a napiš knihu. A druhý hlas, který hnedka opáčil: ne, nic takového nedělej. Provázej semináři, maluj mandaly, ale do knihy už se nepouštěj. No, tady to vnitřní přetahování trvalo asi rok. A pak jsem se přistihla jednou, jak si píšu na lístečky různé informace a věci, které mi připadaly důležité, různé průhledy, které přišly a týkaly se zrání ženy a menopauzy.
Ty lístečky jsem si do desek sbírala v průběhu 4 let, kdy se taky dělo spousta jiných věcí. A potom jsem na to teda opravdu kývla, už vědomě, sedla k počítači a začala psát. A během 5 let psala knihu Menopauza, brána ke skutečné síle. Takže ten celý proces, ta kniha, kterou vám nyní představuji, první rok toho handrkování vnitřního nepočítám, tak krystalizoval 9 let. Kniha Menopauza, brána ke skutečné síle je pozváním podívat se na přechod a menopauzu v souladu s cykly a proměnami přírody jako na úplně přirozenou fázi života, která otvírá obrovský potenciál a přináší mnoho darů a ano, taky různé výzvy. Stejně jako podzim v cyklu roku má své jasné přirozené místo a význam, tak také přechod, menopauza a podzim života má přirozené a důležité místo v cyklu životním. Kniha zve taky k uvědomění, že menopauza není zdravotní problém, není to ani pokyn pro ženu, aby se stáhla do ústraní a stala se neviditelnou, ale ani pokyn, aby se začala intenzivně maskovat a tvářit, že je jí minimálně o 20 let míň. Kniha zve k pohledu na přechod a menopauzu jako přirozenou součást života v souladu s rytmem přírody a je pozváním naplno se potenciálu a darům, které toto období přináší, otevřít. Pozváním skledit jedinečnou šťavnatou úrodu svého života, utkanou z jedinečných darů, životních zkušeností a hlubokého spojení s vnitřní moudrostí, rostoucí intuicí a voláním duše. Kniha je pozváním projít branou hluboké vnitřní proměny, která vede k uvolnění převzatých vzorců, otisků a za život nazbíraných obranných strategií, které ale již nejsou potřeba. Postavit se do své skutečné síly a objevit novou sebe samu. Stále více se zaměřovat na své niterné potřeby, nově nastavit své hranice, nově vyladit své vztahy i jednotlivé oblasti svého života a nově utvořit sebe samu. Po průchodu branou proměny rozářit svůj vnitřní oheň, uvolnit a nově rozproudit tvořivou sílu, která je v souladu s přirozeností ženy a zároveň s tvořivou silou, která nás přesahuje a utváří celou existenci. Kniha obsahuje vedle mnoha informací také tipy pro každodenní život. Knihu vydáváme sami a to proto, abychom pohlídali její zpracování, celkové zpracování i grafické a abychom celkovým provedením knihy umocnili to, že věk zralosti právě o kvalitě je. Pro knihu jsme vybrali pevnou vazbu, pevné desky, nápisy na deskách zlaté, metalické a kvalitní papír a plnobarevný tisk. Atmosféru knihy dotvářejí jemné ilustrace a mandaly, kruhové obrazce, které jsou sejmuté z pláten originálu, které jsem několik let s láskou kreslila a malovala. Mandaly jsou v knize pro přímé intuitivní propojení s tématy jednotlivých kapitol a také pro podporu a posílení odvahy, kdyby bylo někdy během procesu proměny potřeba. Desky knihy jsou v barvě fialové, která symbolizuje tajemství, hloubku, zralost, inspiraci a tvořivou sílu. A na deskách je mandala odvaha. A ta je pozváním. S odvahou se darům podzimu života otevřít, zanořit se do hloubky sebe sama a projít branou do nového života v období po menopauze. Pozváním obavy a nejistotu z toho, co bude a jak to bude probíhat, nahradit vzrušením a radostí z té nové cesty, z nového objevování, z nové sebe sama. A komu je kniha určena? Ženám, které jsou na začátku přechodu a cítí, že se jich toto transformační období začíná pomalinku týkat. Ženám, které jsou v intenzivní části proměny okolo menopauzy. A taky ženám, které již mají po menopauze, které branou prošly, ale stále mají pocit, že to není úplně to ono, že jim něco chybí. Nějaký smysl, dílek do skládačky, informace, něco. A knihu si užijí i ženy, kterých se toto období ještě vůbec netýká.
A jednak proto, aby se v souladu s cykly rytmem přírody mohli na menopauzu předem lépe připravit a také proto, aby porozuměli ženám v okolí, maminkám, tetám, kolegyním, které tímto obdobím a jeho výzvami procházejí. A knihu si mohou přečíst také muži a všichni, kdo cítí, že pohled na zrání ženy zatím není kompletní, že je mnoho co objevovat a společnými silami to můžeme udělat. Kniha Menopauza, brána ke skutečné síle, je pozváním vystoupit ze všech těch předsudků, představ a stereotypů o tom, jak by průchod menopauzou a zrání ženy mělo vypadat. Pozváním, abychom každá svým úplně jedinečným, vědomým a z hloubky naplňujícím způsobem a zároveň společně postupně pohled na menopauzu i na životní období po ní proměnili na období naplnění, hlubinné tvořivosti a vnitřní síly, používané moudře a v souladu s láskou a životem. Řekla bych, že svět životní zkušenosti, moudrost, hloubku, odvahu, klid i sílu hlasu moudrých žen potřebuje. Děkuji vám, že pomáháte knize i novému pohledu na věk zralosti ženy na svět.